krásné ráno, tak ta dnešní uvítání zpráv nemají chybu, ale pojďme na to. Bohužel zprávy totiž nezačínají vůbec radostně. Záhadnou smrt vyšetřují policisté v obci Radlík u Prahy. Schořel tu rodinný dům, uvnitř kterého našli hasiči tělo neznámého muže. Jestli zemřela následkem požáru, se zatím neví. Není totiž vyloučeno, že ho někdo zavraždil a založením ohně chtěl pouze zahladit stopy. Srážka tří osobních vozidel na Pražském okruhu na úrovni Slivence ve čtvrtek večer zcela zablokovala dopravu směrem ven z Prahy k dálnici D1. Tři osoby utrpěly těžká zranění a na místě zasahoval i vrtulník. Okresní soud včera znovu poslal do vazby 39-letou ženu ze Zlína. Pod zástěrkou relaxačních masáží nabízela podle policie ve svém podniku sexuální služby. Na ně si navíc měla najímat nezletilé dívky. Tak další zprávy máme za sebou. Já vám ještě prozradím, že pořád pokračuje snídaně, která je westernová. No a jak tady na mě před chvíli volal Tomáš Matuška, prý si pro vás připravil něco úplně úžasného, nacvičuje tady nějaké hity na kytaru, tak se taky nechám překvapit a jsem zvědavá, co vymyslel. Já se s vámi těším na viděnou opět za půl hodiny.